A vem to pod plným. Dělej, knedlík, knedlík! Výborně! No jo, tím se to píchá, už to vidím. Jo, samičky už nemají. Hlavní inseminátor! Tak nic, Davide, měj se! Zapni si předek, ty! Okurko! U závěrku dělej! U závěrku, šup! Dej tam u závěrku! Závěrku, ty vole! Ale Václavík je tady. Ale máš tady druhýho krabicáře. Davide, u závěrku, zamkni to a jeď! To jsem si myslel. Roztoč se naviják. Máš u závěrku? Pomůže, musí to mu zamknout. Davide, ty si až na prdel. Ty si až na ten nosy. Davide, udělej takhle rukama. Davide, to asi 4krát. Davide, udělej takhle rukama. Stoupni si na ten nosič, natáč takhle dopředu. Instruktor Musada přijel. Pořádně si na to stoupni a až budeš to, tak na to skákej. Ne, skákej na to, vole. Davide, skákej! Mysli na ty vajíčka! Kdo neskáče, není Čech. Hop, hop, hop. Skákat, vole. Krásně to sedí na tom břiše. Je to pěkný na video, takhle to má být. Jak dlouho jsme na to čekali? Na to se vyser to dáš, zamkni to. Tady to kolo ti vůbec nehrabe. Já teď si tu závěrku, ono to nevydrží moc. To mi neříkej, to je TGB, to musí vydržet. V tom měkkým bahnětým závěrce můžeš nic udělat. To víš, že ne. To bych radši skurvil u závěrku, když to potupně nechal vytáhnout. Potupně! Zase Davide, co bys si to tak neudělal? Ale nechcete mi dát někdo ten můj stroj na stranu? Dobrý. To smrdí. No Davide, budeš mít doma co vysvětlovat. Jak se to dělá? Já jsem doprava, stav z té strany. Vypadá jak tam bude fasáda, nemáme baráku.